Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám představil předmět mého výzkumu. Je to tohleto. Ale ne, promiňte, to je příliš velké. Já se ve skutečnosti zabývám tímto bílým práškem. Ale jaká je spojitost mezi tímto práškem a tímto kolečkem? No, kdybychom si mohli tento prášek asi miliardukrát zvětšit, zjistili bychom, že jeho molekuly vypadají přesně takto. Jsou to taková molekulární kolečka. Teď si říkáte, asi tady ten kluk vám tady povídá něco o kolečkách, za chvíli to budou čtverečky nebo trojúhelníčky. To v tom plášti přišel asi spíš z bohnic, než z laboratoře. No, není tomu tak. Tyto molekulární kolečka, budu jim říkat makrocyklické sloučeniny, totiž mají jednu unikátní vlastnost. Oni mají ve své struktuře díru, říkáme jí kavita, a my do té díry umíme něco strčit. No, to se může hodit například při čištění odpadních vod, nebo třeba při dopravě léčiva do vaší nemocné končetiny. To si musíte ten makrocyklus představit jako autobus. Na zastávce farmaceutická firma léčivo nastoupí do autobusu a jede přes zastávku lékárna, pak přes zastávku žaludek pacienta, až na konečnou stanici ošklivý nádor. Tam léčivo vystoupí a zlikviduje právě ten nádor a žádnou zdravou část těla. Ovšem, nemůžeme konstruovat autobus, aniž bychom předtím vynalezli kolo, že ano? A právě takovým vynalézáním molekulárních kol se já ve svém výzkumu zabývám. Jako chemik se vlastně příliš neliším od kuchaře. To takhle vezmu pár dostupných surovin, v mém případě močovinu, no a kyselinu vinou, to jsou takové běžné věci, no a vařím, ale hrnec asi není úplně moc dobrá nádoba, protože já syntetizuji. Ona Madame Marie Curie Sklodovská asi před 100 lety používala pro své experimenty takový hrnec. Pravda, zářila z toho štěstím. Ale nakonec jí to stálo život. Takže já raději použiji trojhrdlou baňku. To je takováto věc, je to úplně úžasná. Je to takové Lego pro velké chemiky, protože tady do těch zábrusů pasují přesně další dílky skládačky. Takže když budu chtít měřit teplotu během reakce, tak sem přesně můžu napasovat teploměr. Potom docela užitečná věc během vaření je chlazení. Takže chladič dám místo jistě doprostřed. A když budu chtít přikapávat kyselinu sírovou nebo chlorovodíkovou, tak mám speciální přikapávací nálevku. A když budu mít jinou reakci, mohu si to všechno dle své libovůle přeskládat. Takže v takovýchto aparaturách já provádím své syntézy. Takže po opravdu dlouhém vaření a několika krokové syntéze dostanu z té mé močoviny, kyseliny vinné a několika dalších surovin můj Norborna hemikukurbit 6 uryl. Takže super, mám ten svůj makrocyklus, to molekulární kolečko, ale zatím nevím, jaké umí vázat látky, jak silně je umí vázat a za jakých podmínek je umí pustit. On totiž správný makrocyklus musí vypadat jako kravata. Totiž ta látka, kterou chceme, aby makrocyklus vázal, teď ji bude představovat můj krk, se musí tak akorát vejít do kavity makrocyklu. No a za normálních podmínek by ta vazba měla být velmi silná. A zase to nesmíme přehnat. Takže když se vrátím k tomu mému příkladu s molekulárním autobusem, tak je nutné, aby to léčivo v tom autobuse vydrželo, dokud autobus nedojede na místo určení. Ale zase v tom nádoru na základě nějaké změny vnějších podmínek, může to být pH nebo přítomnost jiných látek, makrocyklus musí pustit léčivo, aby léčivo mohlo léčit. A tak provedu řadu experimentů, abych zjistil vazebné schopnosti toho mého Norborna hemikukurbit 6 urylu. Sáhnu k takzvaným titračním experimentům, k tomu mému makrocyklu budu po malých dávkách přidávat tu molekulu, kterou chci, aby makrocyklus vázal. To budeme říkat teďka molekula hosta, že ten makrocyklus se úplně tetelí blahem, že k němu nějaká molekula přišla na návštěvu.
Ovšem, žádné tetelení blahem měřit neumíme. Ale umíme měřit například teplo, které se během toho procesu vazby makrocyklus host uvolňuje. Ten experiment se pak přesně jmenuje izotermální titrační kalorimetrie a na základě velikosti toho tepla, které se při těch přídavcích uvolňuje, můžu zjistit, jaká je síla té vazby. A abych dostal komplexní informaci o tom, jaké jsou ty vazebné poměry, tak provedu stejný experiment za různých teplot, pH, přítomnosti jiných látek a bohužel já zjišťuju, že takovým důležitým faktorem je i aktuální konstelace hvězd. Ale to teď nechme stranou. Takže, vážení přátelé, zkonstruoval jsem molekulární kolo a umím zjistit jeho vlastnosti. Stačí ho jenom použít jako molekulární autobus nebo jiné sofistikované molekulární stroje. Děkuji vám.